Vítáme vás, milí tifáci, opět u televizního kurzu německého jazyka Alles Gute! Dnes si probereme věty a slovíčka, se kterými se naučíme se představit druhé osobě a zároveň udat naši adresu. Pojďte si s námi zopakovat některá slovíčka. Heißen. Jmenovat se. Heißen. Jmenovat se. Der Name. Jméno. Der Name. Jméno. Wohnen. Bydlet. Wohnen.